Zdravím, já jsem Super Kravaťák a dámy a pánové, vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks a schválně jsem tady nechal puštěnou tu úvodní obrazovku, nebo spíše stopnu tu úvodní obrazovku, protože můžete vidět, jaké tady mám vybavení u tohle stroje, ke kterému za chvilku bude co říkat, nabiják, optika, stabík a ještě k tomu směrnice na stabilizátor a ještě k tomu pěknou skořici v hrnku, takže švédské je tu žrádelko. No, mapa útesy a já tady jedu ve stroji UDES-16, pokud nevíte, je to devítkové švédské metko. Odkaz na recenzi, na mou recenzi tohoto stroje, hledejte v popisku tohoto videa. Tenhle ten stroj je taková švédská placka, protože když se na něj podíváte, tak opravdu velmi placatý je. No a člověk by řekl, ten pancíř drží. No ale není to až tak úplně pravda. Na druhou stranu, když ho využíváte, ten pancíř skutečně tak, že si stoupnete někam, kde využijete to parádní sklopení děla, pokud jste v tom správném siege módu, tak pak je to paráda, protože skutečně vykukuje to na nepřítele jenom velmi malou částí tanku, je to pod velkým úhlem a jste v suchu. No ale to se vám moc často nepodaří, nebo vy byste se samozřejmě měli snažit dostávat do takových situací, ale jaksi ten průběh bitvy to vás dost často vytrestá. A ten stroj pak má problém, pokud je jeden na jednoho a nemá tady tyhle ty možnosti jako schovat se a aby na vás nepřítel nekoukal moc zhora. Jinak tenhle ten stroj je takový jako zajímavý, určitě si najde své fandy. Jinak já tady zdravím Blacka, se kterým jsem byl v chatě, on tady jel ve svém STRVK. Těžko říct, co je úplně předností toho stroje, asi je to sklopení děla, respektive ten siege mod. Pokud ale vyjíždíte na Progetto jako já, tady úplně jak hňup, no tak hned schytáte, takže zatím mám více nasvíceno a více nabouráno, než nastříleno. A tady, pane bože, počkej, foš. Ještě, že to takhle pokazil. Teď už to nepokazil, ale já jsem to pokazil. Polovina hápek pryč. Ještě, že mám ty spoty. Nevšímá si mě, teď mě dokonce cinknul, zaplať pámu za to. Teď už jsem si říkal, bylo by dobré tady nějaké sidescrapy, byť ono s tím sidescrapem nefunguje to úplně tak, jak by mělo, dělo také nefunguje úplně tak, jak bych si představoval, ale tak, svět není dokonalý. Ovšem, pokud proti mě tady vyjede T-77, to je úplně marný prémiák, to je prostě ultramarný prémiák, toho se nějak nebojím, na toho můžu i ten sidescrap zkoušet, plácnu tam jednu za 406, a mám tady další spoty, hurá, já už mám 1800 nasvíceno a jenom 1200 nastříleno, naštěstí to T-77 je skutečně tak špatný stroj, plus má špatnou posádku, no prostě je špatný ve všem. A to je ideální soupeř pro tenhle ten stroj, tedy UDES-16. Mně třeba ten tank se jako tvarově strašně líbí, on je takový jako netradiční. Skutečně podívejte se na to, to je úplně něco jiného, než jsme zvyklí od Rusů, Američanů, Němců. Prostě má to, řekněme, nějaké kouzlo, alespoň pro mě. Samozřejmě neznamená to, že by díky tomu ten stroj byl horší nebo lepší, ale je jiný a to už mě samotného baví. Tak, sklopení děla. Vždycky mě na těch Švédech, akorát u těch medek rozčilovalo, jak je tam ta proluka, ta sekunda dvě, než můžete na někoho zamířit. Ono to kolikrát je rozdíl mezi životem a smrtí, nebo mezi rozdáním poškození a obdržením poškození. 416, nevím proč střílí hečka, nevím jak to tady měl ty hečka, těžko říct, nebo byl tak zmaten, všechno je možné. U této devítky, která je vybavena 105 mm dělem, dáváte za 390, což je trošičku škoda, kdyby to mělo třeba těch 420 nebo ruských 440, myslím si, že tomu stroji by to dost prospělo. Nicméně, alespoň tady můžu párat tu panteru, ještě jedna rána, on mi trefil jenom pásy, chudák, úplně soucítím s ním, když už si uspořil aspoň tu jednu ránu, takže si dá aspoň do mě, když už tak dlouho nabíjel, ale bohužel.
pro něj bohužel, pro mě bohudík. Máme 5 killů v chatě, jsem na nějakých 3,7k damage a co ten Rampancer a bohužel takhle na něj nemohu a vypadá to, že si nechám dát ránu. Sidescrapím, vidíte, že sidescrap u tohle stroje prostě ne, no. Ty boky jsou na to moc slabé. Byl by to fajn, kdyby ten sidescrap více fungoval. To ulování to musíte skutečně velmi opatrně a spíše na nějakou větší vzdálenost, protože logicky, když je ten nepřítel k vám blízko, tak musíte vytvořit tam větší úhel, abyste na ně viděli, no. Pak to nedobře dopadá. No a tady taková etída nakonec, kdy jsem si říkal, jo jo, dělo na U10 16. S tím jsem se potýkal mnohokrát, že jo, pane Gosler, jdeme? Tak nic, ještě jeden pokus. A bohužel, přesně, u ostatního dostřelí, protože já ještě nemám nabito. U10 16, úplně vzpomínky se mi vrátily. Závěrečná tabulka, jak to dopadlo? Dopadlo to tankistou hrdinou, jinak to tady mám bez medaile. 3843 poškození, opravdu žádná velká hitparáda, 4 killy, ale 1294 base expů, za což jsem rád, sice nevím úplně za co, asi protože jsem si tam nechával dávat dotlamy a nepřítel si aspoň něco nastřílil, třeba ten foš, nevadí, alespoň jsme měli prospěch z toho oba dva. Na druhou stranu těch 3843 poškození a 2000 asist, to znamená kombinované poškození nějakých cca 5,7k poškození kombinovaného za 5,5 minuty, to není zas nějak jako zlé, si myslím. No ten stroj dokáže si nastřílet, ale musíte to hrát hodně s rozmyslem, nesmíte někde bláznit, vidíte, že vás vytrestají ty osmičky, nemají problém samozřejmě artiny, tím jak jste švédská placka, tak jako nějaká M43 má to tam plácne a nebudete mít úplně dobrý den, takže na to pozor, ale koho baví nebo kdo chce expit nějaká netradiční metka, jo, tak švédská metka, oni jsou netradiční Švédi i u těch TDček, takže metka v tom pokračují, jděte do toho, třeba vás to bude bavit, neříkám, že to jsou nejsilnější stroje, neříkám, že to jsou nejzábavnější stroje, ale oni si jako drží nějakou takovou jako auru toho, že vypadají jinak, hrají se trošičku jinak, takže proč by ne, já myslím, že takových těch tradičních různých linií ala 140 a Leopard, E-PADMK a já nevím co všechno, toho už jsme možná někteří předení a tak je tady něco, co se nabízí jako taková alternativa, možná trošičku zapomenutá linie, jak říkám, nejsou tu nejlepší tanky, ale chcete něco nevšedního, tak jděte do tohohle. Určitě zkoukněte moje road to na švédská metka, případně recenze na ty jednotlivé tanky. Myslím, že ale desítku jsem ještě nedělal recenzi, ale obrázek si uděláte za záznamu streamu, případně z těch recenzí po tier 9. Mrkněte, určitě také napište do komentářů, co vy a tahle ta linie, jestli jste ji někde expili, případně s jakými úspěchy, a nebo jestli se na tu linii teprve chystáte. To je všechno, díky moc za pozornost, pokud se vám replay líbil, můžete zanechat like nebo zazdílet tohle video, stejně tak můžete dát odběr mému kanálu a ideálně se zvonkem. To je všechno, díky moc, mějte se, já se budu těšit u dalších replayů, případně recenzí či návodu z vodka.